Vypadalo jako, že rytmus je kápo. Uběhlo fakt málo, hodněkrát jsme to stopli. Takže i Benny se dost posunul, že jo? Je na něm vidět, že je neomezený, prostě. Tam je taky ten příběh, ta zápletka. No, jasný. Baví mě víc. Jo. Takže dobrý den, dámy a pánové, opět je tu Supamob, Horano a Kylo. Čau. V plné síle po šumperským Majalesu, po pátečním Belmondu. Já co teda. Co ještě? Je to náročné, pomaltě, po všem. Dneska tady máme reakci na Bena Christoa, Feat Rytmus. Track Multiverse, který vyšel na albu Pro ten kontrast. Mm-hmm. Toto album jsem bohužel neposlouchal, ty jsi ho poslouchal. Taky jsem to neslyšel. Ani track neznáme, takže o toto bude lepší ta reakce, protože track to neznáme. Poprvé. Tak, přesně. Takže já si myslím, že to nemusím zdržovat. Vypadá to možná na šlapaně podle teaseru. Podle komentáře. Dávali teaser na to, no. Což vidím po dlouhé době. Teaser na track, jako takhle na YouTube jenom dát. Tady se to moc nedělá, mně přijde. Nebo ne, no. Na Instagram možná něco. No nic, jdem na to. Už od pohledu to vypadá futuristicky. Multiverse. Teďka jedou všichni, nebo... To futuristicky. Cyberpunk mě přijde odstartoval tohle. Je to možné, ne? Tady ten trend, nebo... Inspirace. Jako, hodně to teďka vidíš, jako mě tak přijde taková ta budoucnost. Poslední dvě? Co jsi myslel? Básník. Nevím, ale policejní auta, jako Benny Christo. O, vidíme. Na magistrále byl ve 4:20 ráno spatřen motocykl jedoucí přes 160. Tady jsem si... Ty vole, tady bych si myslel, no. Že to je ISO. Skoro. Fakt. Jako nepřijde ti teď tady, tak jak to vidíš. To jsi zkusit ready, no, ale tož... No jasně, jako, vypadá to tak zdál. To byla jenom taková vsuvka. Počkej, my tam máme titulky, to tam asi nechce. ...přes 160 km za hodinu. Řidič byl tmavší pleti a na policii řval asi jo. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. S tím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo tady to známe. My žijeme multiverse, omluverte pány. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. Toto už byl takovej Watch Dogs. Jak tam byl zakoukolený s tou kapucou, jak tam zakatolanou s tím batohem. Yes, chápu. Zatím, jako, uběhlo fakt málo, hodněkrát jsme to stopli. Klip je jako zajímavý, no. Jako, ale ono tě to totiž jako nutí stopovat, protože si říkáš ty, tam jsou jako takový zvláštní. Zajímavé věci, no. To s tím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo tady to známe. My žijeme multiverse, omluverte pány. Jsou zabitý, těk rozpárovač, moc hlasitý. Bude žaloba, já můj tým, nechceš párovat. Backstreet boy, aj tak tě zamotám. I když je to v pík, jerme naplno, jerme plyn. Makáme na sobě víc, proto tady budeme deal. Asi by ti pouchlo pele, kdybys věděl, kde jsem byl. To jsem zažil, kom jsem leděl. Nechceš vědět, s kým jsem ne, jenom s ní. My to umíme aj bez něho, ne, jenom s ní. Ale aj s TV, aj zaj, kterou mé jmenom zní. Aj za mořem jsem jak Jack Sparrow. Co ti nelíbí, jak to dělá, se neposeru. Přijde mi, že Ben chce pomalu, ale jistě zajít do té rap game úplně jako... Naplno. Aby se smazala ta nálepka toho superstaru prostě... Což pomalu jistě se to děje, že jo? No jako jo. Každým rokem to nějak postoupí. Maličko, nevím jestli mu to furt jako věřím. Jakože já ho mám rád jako no, takhle fóra, ale tohle je takový... Tož feat season to asi nebude tak dlouho. Já nevím, dneska už je možný všechno, jako... Ale viděli jsme někdy Bena Christoa s rytmusem? Asi ne, že? Už znáš se ze Superstar. Nebo možná.
potkali se tam. Ne, teď oni vždycky byli mezi... Asi jo. Oni byli jakože... Asi se nepotkali. Jakože se měnili si myslím, jakože... Ta reperská, ne? A ne, vlastně on tam nebyl jako poradce, on tam vlastně jako soutěžící. Byl, ale. Byl? Ale byl i jako poradce. Jo. V těch novějších. No, jako nepotkali se asi, to byla blbost. Nebo, jako je to jedno. Ale... Ale no, mám zatím takový smíšený pocity. Ať se unaví, počkám až bude tma, tam je nevadí. Lítám jako drak, ty si pomalej. Tony Stark, já se koukám z výšky. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. To s čím oni flexí, to my děláme stále. Toto je na... Refrén si mi líbí moc. On už tam po druhé prostě si dával, mně přišlo, jak kdyby si dával pomalu sparring, vole, s nějakým nočním hlídačem. On tam vždycky se mlátili a pak ho povalil na zem a vole, měl tam chvat jak v MMA-ku. Jako, ten, že... ten, co on dělal, to brazilský jiu-jitsu? Myslím, že jo. Že to tak... Náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverzom, uverte pane. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. S čím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverzom, uverte pane. Stále ten istý romák, aj keď mám money. Ľuďom je bolo okolo mňa, je to funny. Ja som sa nezmenil, zmenili sa sami. Opak tvrdia večero na fetovaný. Ja mám viacej víziev a za každý len čakám, keď príde. Makám na fíze, na psychohygie, uchováva si pís. Baví mě víc. Jo. Tebe ne. Ne, mně se hodně líbí ten refrém toho Bena. Jo. Mně teda rytmu, tady já jsem čekal na něho, na rytmáča. Každý len čakám, keď príde. Makám na fíze, na psychohygie, uchováva si pís. Stále strikli business, stále fan. Je to hustý, jak to rapuje offbeat. Jak to nesedí, jak to je hustý. To... No. Že to zní. To ta část už mě nadchla jenom. Já mám více víze a za každý len čakám, keď príde. Makám na fíze, na psychohygie, uchováva si pís. Stále strikli business, stále face win-wins. Napadňa si street dreams, yeah, na všetky zmeny som si vždy privykol. Medzi nimi som ešte vás vynikol. Nenažraný vlastným rizikom, pod tlakom seba vlastnou kritikou. Nikdy nechci konflikt so starými psami, yeah. Na moje hudbe vyrásli. On řekl, nikdy nechci konflikt se starým. On to řekl česky. Jo, tak už jenom půl Čech. Nebo... Chcel som. Nevím, neslyšel jsem to. No chci. Ty vole, mi zase tady budeme překládat teď slovo. Dobře, možná jsem řekl zase píčovinu, ale... Ne, neřekne. No, Slovák neřekne chci říct, nebo... Počkej. Nikdy nechci konflikt se starým. Nikdy nechci konflikt. Jak bys to řekl slovensky? Je to takhle? Nebych nechtěl, nebo nevím. Ne, nějak, asi to je jinak, nevím. No, jako minulý čas je chcel som. A chci? To je jedno. Dementi. Starými psami, yeah. Na moje hudbě vyrásli vaše mami, yeah. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. To s čím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multivers. No, tak tady je nějaký jakože ukázka. Behind the scenes. Čekal jsem možná víc. Hodně tam táhne ten refrém, no teda, podle mě. Ale ani mi nepřijde, jakože úplně mě to nenadchlo. No jasně, jako nemusí být všechno, no, všechno jakože to. Ale... Jak někdo minule psal, že ovšem říkám, že čekám hitík, tak tady jsem... Tady jsi to čekal. Ne, nebo nevím, ani jsem to neřekl, takže jsem to asi nečekal a rytmová část mě bavila, byla zajímavější, klip mi... Nebo... Klip mi přijde takový víc na sílu, prostě nebo ze strany Bena... Jestli to je jako inspirovaný tím Watch Dogsem, jako Watch Dogsem nikdy nehrál, ale jako jak tam šli pro tu lahvičku, nebo pro to šli... Ty se kudy dělaky tam zbyl.
No jasně, možná že jo, ale... Je takový filmový dost, no. Jo, to ale... chápu, ale... Ale moc tam jde. No něco tam přinesli, tam no, multi... to ten multiverz, no, jakože no. To vypadalo jakože Rytmus je kápo, přivezli to do nějaké garáže prostě, přivezli to Ben, vole, jeho vole jezdec. Když to řeknu tak blbě. Já nevím, jakože... Mám z toho takový smyšlenější pocity, ale jako to je můj prostě osobní názor. Já úplně Bena zas tak jako nějak neposlouchám, takže o to taky jde, že prostě nemám k němu třeba takový sympatie jak někomu jinému. Ale ne, jako úplně v pohodě, jakože jenom říkám jako tady, že tady jako věci, jakože třeba no, nechci říct, že mu to nevěřím, jako já chápu, že je to nějaká jako část umění, je v tom jistá nadsázka vždycky prostě jasně, jako to já beru. Ale nevím, no, jako je to takový smíšený pocity. No, Rytmusová část mě bavila určitě víc. Když se k tomu vrátím, pak se vrátím, jak věnou. Dozadu, tady, jo, tady to bylo. Ludom je bylo okolo mě, je to funny. Já jsem se nezmenil, zmenili se sami. Opak tvrdě večerou na fetovaný. Já mám viacej víziev a za každý len čakám, keď príde. Makám na fíze, na psychohygie, uchovávam si pís. Stále strictly business, stále facem win-wins. Napadňa si street dreams, yeah. Na všetky zmeny som si vždy privykol. Medzi nimi som ešte vás vynikol. Nenažraný vlastným rizikom, pod tlakom seba vlastnou kritikou. Nikdy nechci konflikt so starými psami, yeah. Na moje hudbe vyrásli vaše mami, yeah. Na našich dojdosti, naše tvoje mamina. Jo, jako je to dobrý, jako Rytmus to furt v sobě má. Jakože není to jak Ego, který mi přijde, jak říkáme, je to nejvíce, je to adaptivní rapper, no. Ale prostě Rytmus je pak dá feed nějaký a prostě zahraje si tam to svoje. No. A prostě je to dobré. A do toho moderní, do toho moderního zvuku, že? No, jo. Taky jako neříkám, že je úplně jak Ego, ale taky úplně jako prostě je na něm vidět, že je neomezený, prostě není člověk, který by se zastavil jako to nějak vůbec. Dobově vyloženě. Jako furt jasně, jako drží se víc toho svého než Ego. Ego je víc takovej pro moderní, nebo jak bych to řekl, ale prostě Rytmus to furt v sobě má. To že i Benny se dost posunul, že jo. Jo, a tak ten je mladý, ale jako to no, bylo, že jasně, ale není to jako stará škola v rapu. No to jako. To ne. Jako není to prostě old school v rapu, ne, jako to takhle to myslím. To je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverz, omluverte pány. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. To s čím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverz, omluverte pány. Jsou zabitý, těk rozpárovat. Mně se moc prostě nelíbí ta příběhová linka v tom klipu asi. Líbí se mi, jak tam stojí teďka tady. Tam stojí ho třeba motorkama. Toto je třeba, no to... Jo, toto je cool. Tady se mi to líbí. Tady vypadá dobře. Tam Rytmus zadu. No, mohli to udělat možná uvolněnější. Nemuseli podle mě... Tu zápletku. No, tak. Ta si myslím, že byla taková... Mně přijde, že tady to moc nejde u nás. Že mi... Nebo já to moc jako všeobecně tak nemusím, ty zápletky. Když už... Když to nějaká třeba... Nějaká věc, která... Jako, kterou bys řekl... Kterou by to potřebovalo. Jako, ale já chápu, tady to asi jde, jako, nebo není to úplně, že by to nebylo na místě. Jo, no, jako u tohohle tracku, ale... Přijde mi, že to tady jako málo kdo trefí, tu storku v tom. Třeba, když bych řekl jako takovou jako dobrý příklad, jak je A$AP Rocky Babuška Boy, no. Tak to je prostě jakoby, tam je taky ten příběh, ta zápletka. No, ale je to udělaný na schvál tak jako tak debilně, no. Jakože na schvál. A to je ono, tam se to trefilo. Ale pak jsou samozřejmě i braný na vážno, no, jako já nevím, Drake, Travis Scott, prostě i A$AP Rocky, jo, jako, ale tady mě přijde, nevím, kdo dělal klip, To bylo na konci. Já vím, no, jakože nedělal jsem. No, asi jsme to neznali. Mně přijde, že to je jak ten Loco Loco. To je podobný případ, teď co jsme na to reagovali. No. Takový,
až úplně jako není to tak, tak ta scéna nevypadá tak dobře, jak to, jak, jak to chcou, aby to vypadalo. Aby to tak se jevilo. No, tak, není to tak filmový, prostě bohužel, jako asi ještě nejsme v tom tak daleko. Přemýšlím na, nad klipem, který tady v Československu je takovej, že jako určitě jsou, no, jo, jakože ne, že by to, to bylo. Jako nevíme všechno zase. Ale ne, ale nějaký, který známe, já přemýšlím jako nějaký takový ten hraný klip, kde prostě ten rapper je jako v nějaké roli, jakoby. Není tam úplně sám za sebe, ale dělá jakože... Přemýšlím... Opráve, no, že... Napadá nás něco? Izo nebo někdo takovej? Jo, jako neberu, Melange třeba nepo... tam... Melange nepočítám, to je furt jako jenom Flex a furt je tam Izo. No, to není žádný příběh. To není role. No. To je Izo. No, jakože chápem se, jak to myslíme. Přemýšlím teďka, Kelin, ne, nebo? Jako serotonin, nebo, ne, co to, to jaký... Serotonin by se, to... ale to je taky von, no. To není jako vyložený nějaký příběh, no. Nevím, no. Asi nás teďka nenapadne, kdyby vás náhodou napadlo něco v tomhle smyslu, jakože v tomhle duchu takový klip, klidně napište do komentů, my si teď nespomeneme na místě. Jako, já úplně nejsem z tohohle tracku odvařený, ale... Pohoda. Jako tak, že... Ten rytmus je dobrý a ten refren se líbí. Rytmáč mě tam baví víc, no, než Benny. Ale jako, asi si, no, poslechnu si pak album asi. Ještě jsem neposlouchal, není čas. Ale, takže tak, no, za mě asi takhle. Asi tak. Takže u dalšího videa čau, dej subscribe, dej follow, napiš nám hezký komentář, jenom hezký. Žádný škaredý. A nebo hnusnej, to je jedno, jak chceš. A uvidíme se u dalšího videa, takže čau. Čau.